Začneme 5 cviků pro regeneraci páteře, základní program, v kterém budeme protahovat záda, hlava půjde dopředu, bříško zůstává a protahujeme zadní skupinu hrudníku a jdeme dozadu, nepřesáhneme loktem přes tělo a lépe otevřeme a jdeme zase dopředu, hlava se sklápí, pánev zůstává víc vepředu než hrudník a znova se otevřeme, přitáhneme lopatky k sobě a znova lehce pokrčené nohy nám umožní otevření bederní páteře. Terapeut může tady pomoct trošku v protažením, dáme ruce zase do základní pozice, ale můžeme pomoct lehce s přitažením a stimulací bříška, podržením žeber a protažením lopatky se dostaneme o kousíček dál. Jdeme dopředu, hlava, protažení a otevíráme se, přitahujeme a tady jsme zase hýbali hlavou, aby jsme dostali hlavu lépe do osy a to nám umožní potom lepší pohyb lopatky dozadu dolů, většinou až o centimetr dále. A zase jedeme dopředu, protáhneme zpřimovače páteře a tady pomocí pohybu lopatky, která stimuluje protilehlý bok, se snažíme získat maximální kontrakci na břišních svalech ve spirále latissimus dorsi. Ještě jednou protáhneme a srovnáme se. Tak, otočíme se teďka ke kameře a pojedeme povolení kolenou, protažení zad a pojedeme jenom loktem k tělu, dál se zastavíme, ale vidíme, že lopatka bude potřebovat lepší protažení a taky pomůžeme. Uvolnění, protažení zad a teď směřuje lopatka proti lehlému boku a tam vznikne pevná boční břišní stěna, která stabilizuje náš pohyb. Ještě jednou a po přitažení lopatky rozvineme paži do boku, palec bude směřovat nahoru a protáhneme už prsní svaly. Tato síla je větší, cítím na boku lepší zpevnění. Ještě jednou a zkontrolujeme, jestli břišní svaly jsou dostatečně aktivovány. A půjdeme přes hlavičku, nejdřív nahoru. Tady vidíme lopatku, že stoupla, ale my ji budeme sesouvat dolů, od ucha dolů. Lehce půjdeme ještě za hlavu a povolíme. Tady ta síla je maximální a proto taky budeme mít maximální odpověď na protilehlé břišní stěně. Dalším pohybem půjdeme přes hlavu, lehce pokrčíme loket se pokusíme vysunout dopředu, dlaň vzad, nádech a terapeut tady může krásně protáhnout prsní svaly, zatímco tady zase protahujeme svaly zádové, podélné, tedy zpřimovač páteře. Ještě jednou spolu se znova nadýchneme a s výdechem terapeut i pacient protahujou. Další, poslední je dlaň vzhůru a tady musíme přitahovat, nezůstáváme pryč od těla, ale přitahujeme. Opět můžeme opřít loket a pomoct lopatce dolů. Znova se můžeme spolu nadýchnout a vydýchnout. Otáčíme se dál v našem kruhu a tady skřížíme ruce, rozvineme záda zase přes naší ruku, otevřeme, přitáhneme lopatky k sobě. Ještě jednou skřížíme, tady můžeme vydechnout a nadechneme a vydechneme sem. Zatím se jedná o přípravné pomalé cvičení, takže dvojí výdech je možný nádech a výdech. Křížíme s výdechem, bude lépe protažené zádové svalstvo a s výdechem bude lépe stimulované břišní svalstvo. Takže ještě jednou nádech, roztáhneme záda a výdech, protáhneme prsní svaly, zpevňujeme hýždě, přitahujeme, máme. Povotočíme se a máme tady
boční tah, tentokrát ze zadu, už jsme ji dělali a první bude přitažení lopatky, která stimuluje protilehlou břišní stěnu v tomto směru a jedeme znova, povolíme, protáhneme, dobrá fixace lopatky, maličko můžeme pomoct, zase tady v té pozici můžeme pokývat hlavou a rotací zasunout hlavu, když to máme, nádech a s výdechem můžu ještě pomoct lopatce k pohybem dolů. A jedeme ještě jednou a už tady půjdeme s rukou do boku, tady máme protažení té přední skupiny a větší sílu, která bude stimulovat protilehlý bok. Ještě jednou. A další bude vysunutí ruky nahoru, lehce i dozadu za tělo a zase lopatka bude potřebovat dolů. Nadechneme se spolu dolů a já tu lopatku tlačím směrem k protilehlému pasu, kde bude stabilní boční břišní stěna. Povolíme a uvolníme. Tak, další bude uvolnění a přes hlavu pokrčíme loket a zase protažení prsních svalů. Vidíte, že ten loket má tendenci jít dozadu, ale to není dobře. Nadýchneme a pomůžeme lopatce dolů a jdeme zase přes hlavu a dopomoc lopatky dozadu. Dolů, tady můžeme ještě maličko protáhnout, když to bude možné. A poslední bude dlaň vzhůru. A dlaň se vytočí směrem nahoru, můžeme prsty povolit. A zase jedná se o protažení prsních svalů, fixace lopatky a tah svalů, trapezius, latissimus, směrem k protilehému pasu, takže šikmé břišní svaly. Teď se otočíme zase ještě jednou ke mně a klikneme si levou nohou dozadu, tak, aby nás viděli naši posluchači a diváci. Zbalíme se, otevřeme a teď zase bude pevná dolní fixace, lokty jdou směrem dopředu a tady si vlásky použijeme, aby nám ukázali, že jsou za hlavou a že hlava není předsunutá. Když to máme, nadýchneme a ještě maličko posuneme lopatku dozadu dolů a zase se zabalíme. Bříško pomáhá protažení zádových svalů. S výdechem tady zdviháme pánev nahoru a pevným zadečkem na té noze, co je vzadu, protahujeme svaly vepředu, přímý sval stehení, bedro, kyčlo, stehení a další ohybače kyčle zabalíme a žebra používáme k takovému vysunutí toho hrudníku nahoru, protažení páteře, otevřeme se a přitáhneme a ještě jednou protažení zádových svalů, protažení prsních svalů, protažení svalů kyčle, před kyčlem, tedy ohybačů kyčle. Vyměníme nohy. A je to opakování téhož, zabalíme, rozbalíme a spevňujeme zadeček a protahujeme ohybače kyčle. Ještě jednou, tady můžeme vydechnout, tím se nám vytáhne lépe hrudník nahoru a otevřeme paže a pevným zadečkem v dolní části tlačíme vpřed, aby se nám protáhly ohybače kyčle. Ještě naposled zabalíme a rozbalíme. Tak, a už jsme krásně vyrovnali všechno, co nabízí sedavé zaměstnání. Takže je to především pro školáky a pro všechny kancelářské zaměstnance. Otočíme se na druhou stranu a teď budeme protahovat tu zadní stranu dolní končetiny a záda, takže se můžeme nadýchnout a s výdechem hlavičku pustíme
dolů, pojďme ještě dolů. Já podržím pánev, aby se nezdvihala a tady vzadu dojde k pěknému protažení. Otevřeme ruce, přitáhneme pěkně lopatky k sobě a kýváním hlavy uvolníme zase a zkusíme maličko ještě přitáhnout lopatku. Ještě rolujeme dopředu, bříško je oporou. Já zkusím tady udržet ten hrudník v oblasti pánve a nepředklonit, ale rozvinout. Že nadýchneme se spolu a přes moji ruku jdeme dopředu, zpátky ještě jednou a nádech a s výdechem to zkusíme takhle protáhnout, nadýchneme a teď přijde ta aktivní fáze, kdy zase bude zpevněné bříško a budeme uvolňovat zádový svaly, aby se prokrvily, zatímco tady je protáhneme a při návratu zpátky se zase budou posilovat a na konci se plně relaxují. Já tady cítím plnou relaxaci. Vyměníme dolní končetiny. Tak. A rolujeme hlavu, ale pozor, vidíte, tady jsme se dostali příliš dopředu a to není dobře, tak se vrátíme nahoru a pojedeme znovu dopředu, podržím pánev a teďka přes moji ruku se zkusíme dál ponořit dopředu, ale nedovolím, aby nám hrudník šel vpřed. A jedeme nahoru, zpevníme a zase posouváme, protahujeme záda a protahujeme dolní končetinu v té zadní části. To jsou ty biceps, semitendinosus, semimembranosus. A zase jedeme dopředu a tady ta strana bude potřebovat víc protáhnout, taky podržím a nenechám utíkat to tělo dopředu, protože jak by se naklonilo napětí na zádech by rostlo. Ještě nadechnem a s výdechem půjdeme dopředu, nadechnem a s výdechem půjdeme dozadu a zpevníme. Takže máme první sestavu cviků, s kterou začneme. Jak se ji naučíme, budeme pokračovat cviky, které budou na destičce. Pojďme sem. Dáme nohu dopředu a jenom ten samý program bude pokračovat tím, že budeme větší protažení zad, budeme mít zase v aktivní fázi váhu prakticky celou na zadní končetině a tím budeme mít lepší senzomotorický efekt, uvolním. Dobrý, další program bude spočívat v tom, dáme destičku pryč, že budeme cvičit celý program na jedné dolní končetině, zvedneme a tím se nám ještě víc zvýší tlak na dolní končetinu, povolíme a tento senzomotorický efekt zlepší aktivaci břišních svalů. Další rozvoj naší metody bude spočívat v tom, že si klekneme ve směru od lana na levý koleno. Pravou nohu dáme dopředu a uděláme kombinované protažení, kdy budeme protahovat záda a zadní stranu dolní končetiny. Narovnáme se, srovnáme se, zapneme zadeček a budeme se posouvat vpřed. Ale nesmíme udělat lordózu a zkusíme ještě pevnějším glutem posouvat, aby vepředu byla relaxace a vzadu síla. Znova zabalíme se, protáhneme záda a zadní stranu dolní končetiny a teďka aktivní kontrakcí gluteu. Tady protahujeme přední skupinu stehna. Ještě jednou. A až budeme mít protažení 10 cm, budeme schopni pěkně chodit bez prohnutí bederní páteře do lordózy. Až budeme mít, zabalíme, 20 cm, budeme připraveni na pomalý běh a pomůžeme teďka trošku popotáhnout, ale nesmíme sklopit pánev před a naopak vyzdvihovat. Až budeme mít 30 cm, tak budeme připraveni na rychlé běhy a náš běh se podstatně zrychlí. Takže to je hlavní program, takhle je postupně rozvíjíme, dáme si ještě gumy na dolní končetiny a ukážeme jeden cvik koordinace chůze, aby jsme měli jasno, jak budeme náš program dále rozvíjet. 2 úlky
Tyče chytáme o něco níže, než je loket, takže asi takhle asi o jednu pěst. Dáváme je tam, kde máme chodidlo. Dáme pravou nohu dopředu, nahoru, k tomu si dáme levou horní končetinu, půjdeme dozadu, zase vznik lordózy je špatný, gluteus je pevný, lopatka jde do dolní fixa, to znamená šikmo dolů k protilehému pasu, můžeme jít zase dopředu. A je to skřížený pohybový vzor, který má stejný svalový zapojení jako při chůzi. Při chůzi budeme mít volný krk, osový postavení, lopatka půjde dozadu, dolů a můžeme jít dopředu. A zase trenér nebo terapeut může tady pomáhat fixovat žebra, protažení těch prsních svalů. Ještě jednou dopředu půjdeme a dozadu. A je tady pevný zadeček, vodorovná pánev, vodorovná pozice ucho, oko a vyměníme si dolní končetiny ještě. A totéž je na druhé straně zase dolní fixace, lehce pokrčený loket, lopatka dozadu dolů, vidíte, že to jde ještě o 3 cm dál a pokývnutím hlavy a rotací se dostaneme ještě na další zlepšení fixace lopatky. Teď je konečně pěkně postavená vertikálně a jdeme dopředu zase a máme tady posílení lopatkový svalů, dobrý dozadu, lopatkový svalů, pevné břicho, uvolněný záda, pevný gluteus a ruka je vzadu v extenzi, dolní fixace lopatky, břišní svaly, gluteus, takže plná spirální stabilizace chůze a pak už nás nachází, pak už půjdeme projít s hůlkami přesně v tomto koordinačním vzoru. Já myslím, že nám to stačí a máme teď mnoho, co bychom udělali pro své tělo. Stačí cvičit 5 minut, když se toto naučíme rychle, 5 minut denně, dá se ta základní sestava za 5 minut zvládnout a 5 minut denně není mnoho. Používejme to také v každé hodině tělocviku jako rozcvičku, jako koordinační vzor, proto, abychom mohli být zdraví, aby jsme měli zdravé děti. Ve zdravém sportu rozcvička 5 minut taky by šla a každý, kdo sedí v kanceláři, tak já doufám, že by si 5 minut našel místo cigaretky, aby si zacvičil. Děkuji.